vyhrál generál, na druhém místě Evropa a v poslední doběhl zbojník. Dostih však bude anulován. Generál si na trati počínal příliš rasantně. Zbojník ho na chvíli vytlačil z dráhy a Evropa jim tu dráhu skřižovala. Poběží se znovu. No ve sportu to tak je. V dějinách ovšem platila jiná pravidla. Jiná pro generály, jiná pro zbojníky a úplně jiná pro Evropu. Vypadá to, že bude pršet. Pojďme pod střechu. Tak nejprve zbojník, o kterém bych teď rád vyprávěl. Maďarský naučný slovník Palás Lexikon je velmi vážné, závažné, vědecké a důstojné dílo. Tam se hned tak někdo nedostane. Samé vážné osobnosti. Pod heslem Roža Šándor čteme. Vůdce zbojníků narodil se v Segedině roku 1813. Jistá rytířská črta o jeho životě spopularizovala jeho postavu. V maďarském boji za svobodu proti Rakousku roku 1848 až 49 byl přijat do řady bojovníků za maďarskou věc. Tak teďko k Evropě v té době. Císař Ferdinand Dobrotivý v olomouckém arcibiskupském paláci 2. prosince 1848 předal vládu Františku Josefovi velmi zajímavými slovy. To nic není, rádo se stalo, jen buď hodný. A odebral se na penzi do Prahy. František Josef ani nemohl být tak úplně hodný, i kdyby byl chtěl. Od mládí byl vychován přísně vojensky a jediný nezapnutý knoflík na uniformě ho dovedl přivést do nepříčetného stavu. A František Josef uniformy velmi miloval. Byl rakouským polním maršálkem, ruským generálmajorem, švédským generálem, a to jsem jmenoval jen tak namátkou. Navíc měl k dispozici armádu knížete polního maršála Windischgrätze a Radeckého a kdeko. A když mu ruský car Mikuláš poslal na výpomoc 200 000 carských vojáků, svatá aliance krvavě potlačila uherskou revoluci. A rytířská epizoda kapitána zbojníku Roži Šándora skončila tak rychle, jako začala. Jeho 250 zbojníků bylo rozprášeno a Šándorovi nezbylo, než se vrátit k původní profesi se vším, co k tomu patří. Kriminály, mučení. Mluv, nebo ty kleště rozpadem ještě víc. Mocného přímluvce na nebi i na zemi, můj synu. Budeš osvobozen pro nedostatek důkazů. Nevyznal jsi se moci světské, vyznej se teď mě. Dal bych si čbánek vína. Ano, tak to jdeš špatnými cestami, můj synu. Jenom jedna cesta je ta pravá. Jsi věřící člověk. Jsem. Ale potomhle by i nevěřící dostal chuť na čbánek vína. Všechno, co dále budeš konat, konej tak, aby ses neprotivil církvi. Porozuměl jsi mým slovům? Porozuměl. No tak mluv a hezky nahlas. Jsi přece svobodný člověk.
Dal by si spánec vína! Jeden! Tři si dáč bánek vína! Tři si dáč bánek vína! Není to krásné také si svobodně zakřičet v nesvobodné vlasti? Ražo! Zval jsem dvakrát. No. Chci si se svojí bejvalou ženou připít na svoji budoucí manželku. Ty? Já. A proč? Svatba. A toho je kostel. Kostel se dá obklíčit. Jsi přece svobodný člověk. Včera byla v Segedině vyloupena pošta. Četníci zatýkají každého široko daleko. Ty? Světské záležitosti se vás přece netýkají. Věřím, že ty jsi to nebyl. Jinak bych tě nemohl odat. Děkuji. Nebudete někomu psát velebnosti? Mám spoustu poštovních známek. Já píšu málo kdy a málo komu. Ne a ne a ne! Já tě neožením. Ale jo, velebnosti. Hoďte mi sem někdo z toho poštovního pytle malý příspěvek na náš kostel. Zdálo se mi, že by potřebovala opravit střecha našeho kostelíčka. Nepotřebovala. Ale opravíme ji, když jinak nedáš. Vy už, pokud si vzpomínám, žijete spolu v hříchu, že? Překrásném hříchu. Poklekněte. Co Bůh spojil, člověk nerozpojil. In nomine Trinitatis. Maria. Promiňte, velebnosti, ale příliš dlouho jsem se posílil, že a tak jsem myslel, že teď, když jsme svoji, tak... Odpust, pane, nevědomost hříšní. I ty, Maria, zdravím se. Smím vás, otče, pozvat ke svatební tabuli? Smíš. Rakouská hlídka, tři jezdci. Všichni sednout. Obávám se, že budu muset odejít. Škoda. Víte, kde leží váš kostelíček? Tak jako holubice boží je vedena touhou návratu, tak i já tuším. Tušíte, ale špatně. Kostelíček je opačně. No samozřejmě. Už se můžeme dívat? Už, děvenky. Jak se jmenujete? Agnéša. A ty? Katarina. Katarina? Bude s tebe jednou velká krasavice, Katarino. Velká krasavice. Čekej na mě. Ale ještě je čas. Tak běž. Přešli do klusu. Když máme dneska svatbu, Šándore, nemohlo by se to výjimečně obejít bez mrtvých vojáků? Dám ti je živé. Jako svatební dar. Schovejte ty zbraně. Svatba začíná. Tvoje? Pěkná. Hej, ty znáš vaše zvyky.
U vás je takový zvyk, že nevěsta patří nejdřív pánovi. Znáš ten zvyk? A my jsme tady, páni. Víš to? Já znám jiné zvyky. Pálenku. Chlap musí umět pít. Zahoj to. Když ti zbyde jenom kapička. Ištváne! A co? Všechno. No? A vy taky. Děvčata, musí to být. Na lásku se máte těšit. A ne si ji nechat zkazit pohledem na nahatý rakušáky. Jen Maďar je krásný. Dokud nezačne pít. Máme 3 koně a 3 uniformy. Dneska posílají ze Sagedína žolt do okolních posádek. Odkud to víš? Vím to. Děkuji ti, Šándore. Byla to překrásná svatba. Krásná svatební noc. Já bych si takovou noc představoval úplně jinak. No, jsi ještě mladý. Nejkrásnější svatební noc je bez žensk. Už jedou. Tak jdem na to. Dělej. Tak pojď. Asa. Střílej. Co je? Co se děje? Padli jsme do pasti, kamarádi. Zbojníci, pakáž maďarská. Hej, odveď koně! Za skálu! Do bezpečí! Zalehnou! Ten už toho má taky dost. Já! Dostal jsem jí do ramene! Já! Kryjte nás palbou! Rychle! Plná! Tak konec vojny, Rakušáci! Ruce nahoru! Slíknout uniformy! Zakládám si vlastní armádu. No tak bude to! No? Žolt prostoduší, 5 koní a 6 uniform. Nikdo nebyl zraněn. Váš podíl, pane hrabě. Pořádku, Róži. Dal bych teď Rakušákům na čas pokoj. Když fouká vítr, správný hospodář nezastavuje mlýn. Na stole máš plánek toho vojenského skladiště. V polovině měsíce jim tam vždycky vozíme nové zásoby. Hlídaná není cesta od řeky. Spustíte se po proudu na Voru. Brod je střežený. V noci a natřeme se sazema. Vrať mi to. My dva jsme spolu, Roži, nikdy nemluvili. V životě jsem neslyšel vaše jméno, pane hrabě. Když tě chytí, bude to zlé. Tentokrát bych ti už nemohl pomoci. Je tam asi 10 stráží. I kdyby jich bylo 2x tolik. Jich 4x tolik. A pak mě měsíc na ty jejich strážnici mlátili. Nic jim neřekl. A nic neřeknu ani tobě.
Já nic nechci slyšet. Teď tady sedím zrovna tak jako ty. Ty? No. Občas jsem se od někoho něco dověděl. Třeba u koho má schovaný zboží. No tak. Ale neřekl jsem. No, za to teď sedím. Ty zkrat kradený? Jo. Ale Rakušáku. Já jsem Imre. Ty seš a vždycky zůstaneš pacholek. Na dosmrť. Ale tebe, Roži, já krotit nebudu. Ištván Fekete nám už všechno pověděl. A to soudu stačí. Úplně mu to stačí. Můj švagr Ištván? Ten nic neřekne. Jak má pouta, tak je němej. Víš, stala se nám taková nepříjemná věc. Vzadu za věznicí má ledárna jámy a skladuje tam led. On nám tam občas někdo spadne. Minule tam zrovna spadl tvůj švagr. Musíme to tam dát opravit, aby nám tam zase někdo nespadnul. Než člověk úplně zmrzne, tak strašně touží něco říct, aby se aspoň trošku zahřál. To je dobrý, to... Když to dobře dopadne, dostaneš do životí, Roži. Jak dlouho trvá takové do životí, doktore? 10 let. Za 10 let už budeš úplně k nepotřebě. Let. A já vůl celý život pracoval s ohněm. Za 10 let se i venku zamří, že mi leco změní. Rakouská šlechta šlechetně předává vládu šlechtě maďarské. A život jde dál, jak šel i předtím. Dále. Pan hrabě Gedeon Radaj, vládní komisař. Vítám vás, hrabě. Už jsem mnoho slyšel o vaší záslužné činnosti, prosím. Děkuji, milý hrabě. Přišel jsem se s vámi poradit, jak můj úkol zde u vás v Segedíně dořešit k prospěchu celé vlasti a kraje. Jsem vám plně k dispozici, hrabě. Jak víte, byl jsem pověřen očistit kraj od band a zbojníků. Blíží se datum vyrovnání a vláda se opět pomalu dostává do rukou naší maďarské šlechty. Jinak tomu ani nemohlo být. Jen vlastní pán si umí doma udržet pořádek. Protože bude v Brzku udělena politická amnestie, rád bych se s vámi poradil, na koho se bude jmenovitě vztahovat. Vy přece znáte zdejší lidi nejlépe. Na naše Maďarsko. Na naší šlechtu, hrabě. Tu máš. To ti včera přinesla ta bába? Manželka. Kuře to dělá dobře. Od mládí to byla nejhezčí luka v celém kraji. No, ženskýma by to mělo být jako s koňma. Když už netáhne, prodá sovi. To je on, pan vládní komisař. V Preštůrku na škole jsme měli jednoho profesora a ten si ze třídy pamatoval jenom ty největší darebáky. Víš proč? Ne. Ne, to jiná. Slyšel jsi? Nota. Protože s těmi hodnými v životě neměl žádnou starost. A s tebou ještě starost bude.
Necháš toho jídla, co jsem ti říkal, necháš. Zítra si volný, byla vyhlášena amnestie. Sláva! Ať je Rakousko! Rakousko s tím nemá nic společného, ty taky ne. Amnestie byla vyhlášena jenom pro politické vězně. Kam teď? Prosím tě. Tak. Jak to, že jsi politický? Imre, ty jsi takovej vůl, že kdybych ti to měl všechno vysvětlit, tak stejně nic nepochopíš. Já s tím mám problém. A co budeš dělat, až budeš venku? Hned se zase ožením. Jo? Ta už by mohla být na vdávání. Jo, to mohla. A pak se možná dám k policii. Protože se teďka nesmím učit. To nám nikdo nic nevyzradí. Už si někdy je slanečka bez vody? Ne. Tak to zkus. Povíš všechno. Ještě dřív, než ho spolkneš. Katarína se jmenovala. A já jí řeknu, Katarína, přišel tvůj čas. Já na vás čekala, Šándore. Nebudeš toho litovat. Jsem pořád nejsilnější. A říkej mi ty, Šándore. Až přijde čas. Už přišel. Čekají na nás v kostele. Dovol, abych ti představil tvého ženicha. Ištván. Tvůj manžel před Bohem i zákonem. A já budu tvůj muž. Především. On mi tě bude hlídat. Slova neuhlídal, ale tebe mi uhlídá. Jsi krásná. Patří ti po právu. Oblékni si je. Tady. Když poručím, aby neviděli, nevidí. Ty nepiješ róži? Když mám práci, tak nepiju, pane hrabě. Máš krásnou nevěstu. Proto jsem vybral dnešní noc. Od takové ženy se v noci neodchází. Budeš mimo podezření. To není moje nevěsta. Letos byla skvostná úroda, róži. Bohužel i sousedy měli skvostnou úrodu. Všechny obilní sklady podél řeky Maroš až po Mako jsou plné. Až příliš plné. A ceny mého obilí jdou dolů. Oheň? Výborný nápad. Ale proč nebude hoře také u mne, róži? Když všude kolem? Tohle už nebudou vyšetřovat rakušáci. Já už to nějak zařídím, pane hrabě. Zapal to! No? Abys neviděl, tak nevidíš?
se zdíval. Mám slavnější svatbu než král. Šándore! Šándore! Já tady na tebe čekám. On je uvnitř. Pojď si pro smrti, Štváne. Dobrá. Dám ti naději. Budeme bojovat. Nemám naději, Šandore. S tebou ne. Dvakrát jsi zradil, Ištváne. Na zradu umíráš. Je mi s tebou dobře, Kataríno. Ještě mi nikdy s nikým nebylo tak dobře. Je mi s tebou dobře, Šándore. Thank you.
Svatba pokračuje již druhý den. Kdyby se někdo ptal. Nikdo se odtud nevzdálil. Jenom ženich nám občas někam zmizel. A teď? Teď zmizí na dobro. Svatba pokračuje. Leží ve vaší zahradě. V ruce má pochodeň. Zastřelili jste ho touto zbraní, pane hrabě. Je to můj švagr, Ištván. A vy znají se v tom? Doktor Lančík se vyzná. Najal ho statkář Moritz Lukáč, tomu jedinému neschořelo. Ištván má v kapse tabaděrku s jeho monogramem. A všichni dosvědčí, že nebyl na své vlastní svatbě. I já. Už jsi někdy jel vlakem, Rožo? Brzy pojedeš. Je to veliká zábava. Nastoupíš chudý a vystoupíš bohatý. Pošlete kočár pro doktora Lančíka a vládního komisaře Radaje. Ano, pane. Zastřelil jsem v zahradě paliče. Vystoupíš velmi bohatý. Někdy tam vezou i přes 500 000 zlatek. A v první třídě se taky něco najde. Poslední dva vozy. Potom to spal. Den ti oznámí. A přečti si tohle. Takhle to dělají v Americe. Pomůže. Ale pomůže. Když hezky zvedneš ruce a ten druhej odpojí poslední dva vagony, tak bude všechno v pořádku. A dělej! Nebo si spolu, kamaráde, vyměníme místo. Imre, běž. Ten mrtvej to myslí vážně. Až ti řeknu, tak to rozjedeš a pojedeš, co ti bude pára stačit. Co pak? Pak? Tak si koupíš flašku kořalky a vypiješ ji na oslavu toho, že jsi živej a zdravej. A na všecko, co jsi viděl a slyšel, zapomeneš, jo? Jeď! Ruce nahoru! A zůstat na místě! Potkalo vás velký štěstí. Jste svědky prvního amerického přepadení na naší půdě. To kdyby náhodou nějaký prsten nešel sundat. Odmítám se podrobit násilí. A ty budeš pomáhat dámám. Jak si přejete? Počkej! Prosím, peníze a šperky. No rychle, rychle. No dělej. Ty náušnice taky. Potkalo vás velký štěstí. Jste svědky prvního amerického přepadení na naší půdě. Toho nikdo nic nepozná, pan. Já bych ho poznal. No. Kresba opravdu není vaše nejsilnější stránka, poručíku. Kůň a zbraň. Aha. Že jste nestřílel. V kupé bylo plno dam. I odražená kule dokáže své hrabě. Chránil jsem dámy tím, že jsem nestřílel. Děkuji vám, poručíku. To je on.
Tak tohle jsme našli v tom vagónu. A ještě tohle. To je vše. Děkuji vám, poručíku. Já si myslím. A kdyby jsme někdy něco potřebovali, prosím. Co říkají lidé? Nikdo nic neví, jako vždycky. Největší alibi má Róža. Byl na kstinách v hospodě a potom hrál karty s farázem. Takže to byl Róža. Ale ne sám. Někdo za ním stojí. Tohle by Róža nikdy nevymyslel, ale... Jak na toho někoho, doktůrku, jak na něj? Možná, že by pověděl on sám. Co pak už někdy něco řekl? Ne, ale znám metody, jak povědět, i když se mu nechce. Dal se slyšet, že by s námi spolupracoval, takže by přišel dobrovolně a já bych tu jeho metodu na něm vyzkoušel. On nám tu vlakovou loupež objasní sám. Šándore? Vytahoval jsem tu u svou švestku. Za chvíli bude dobře. To mýval tatínek taky. Tatínek? Za mlad. Nechám zbojničení, Kataríno. Už mi třikrát zkazovali. Jak myslíš, Šándore? Všechno, co děláš, je správné. Až vzkážou po čtvrté, tak půjdu. Když už ani tu soušku ze země nevytáhnu. I zdravý strom ze země vytáhneš, když budeš chtít. Jsi ten nejkrásnější konec mého života, Kataríno. Dále. Róži, vás už jsem dneska opravdu nečekal. Posaďte se. Omluvte mě, to víte, i státní úředník má hlad. Povídejte. Já myslel, že povírat budete vy, když jste vzkázal. Jak je libo, jak je libo. Hledáme zdatného perzekutora, pomocníka vyšetřujícího soudce. Dneska je to nějaké moc kořeněné. Zkuste. No, udělám mu ruka. Ve vyšetřování máte přece ty nejlepší zkušenosti. Na vlastní kůži zažité. Co tohle? Moc papriky. Vyšetřování je samozřejmě záležitostí metody. Nejdřív by to bylo na zkoušku, tak na půl roku. A co tohle? No, tak to zkuste. No. No a když se vaše metoda osvědčí, proč ne? To je horší jak slaneček. S dovolením. Ne, ne, až jak se vaše metoda osvědčí. Stráže? Stráže! Odvést na šestku. Bez vody. Ty jsi mluvil, pacholku. Ah!
metoda, doktore. Že? Díky. Bohužel na něj nefunguje. Ale částečně ano, pane komisaři. Neměli jsme na něho nic, teď už máme. Zmrzačení spoluvězně, napadení stráže, napadení vyšetřujícího. 3 roky to dá. Já potřebuji ten vlak, doktore. A to jedno jméno. Jméno potřebuji. Půjdeme na to jinak. V Prešporku na škole jsme měli 2 profesory. Jednoho hodného, jednoho zlého. Tomu hodnému jsme nakonec řekli všecko, bez rákosky, docela rádi. Protože byl hodný. Kdo je to tam? A to je krásná Agneša. Zbývají pár měsíců, tak se nám tady stará trošku o zahrádku. Dostala tuším rok. Ano, ano, rok za nejstarší lidské povolání. Prosím. Pošlete mi ji sem. A chápu. A potom Rožeho. To nechápu. Já budu ten hodný pan profesor, doktore. Bez stráže? Bez stráže, bez vody. Ale vodu mi sem připravte. No, tak pojď, volá tě sám pan komisař. Jo, a bude na mě laskavej. Kdyby nebyl, zavolej. Já mu přijdu na pomoc. Souhlasíte tedy? Se vším, pane komisaři. Ale upozorňuji vás, jestli mu jen něco prozradíte, tak vaše propuštění nemusí být definitivní. Máme toho na vás víc. Umím mlčet jako on. A když to dobře dopadne, tak tohle Agnešo se může třeba i ztratit. Mně zatím vždycky všecko dobře dopadlo. No, teď tady utílejte prach, nebo tak něco dělejte, ano? Pusťte ho sem. Já vám říkal, že s vámi bude starost. Vodu. Pomalu. Je to studený. Byl jsem v Pešti. A vy mi tady zatím zmrzačíte půlku vězení. Roži, roži. No. Vodu. Běžte si po své práci. Roži, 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 no. Počítal jsem s vámi na perzekutore. Říkal jsem si, že spolu uděláme ten vlak. No jistě, protože bez vás ten vlak nikdo neudělá. A vy místo toho vyrazíte doktoru Lančíkovi oko. Nedal mi napít. Ale chtěl si jenom ověřit vaši metodu. No, no a teď mi řekněte, co mám s vámi dělat. Vždyť vy máte na krku 3 roky. Kdybyste mi řekl, kdo vás na ten vlak navedl, nemuseli by to být tak zlé 3 roky. 3 zlé roky ve vězení, to není zas tak moc. Ale pro vás již ano, Róži. Podívejte se, Róži. Nejdřív si mě dejte hezky do pořádku, ať se vypadáte jako člověk. A potom si to hezky v klidu rozmyslíme, ano? Stráž! Má volné vycházky na zahradu. Doktorku, měli bychom si to pojistit na víc místech. Máme ve službě nějakého fešáka?
Zavolejte kudrnatýho Jožu. Jože a Katarína. Asi tak. Volal jste mě, pane komisaři? Musíš víc do hloubky. Takhle ti to nepokvete. Vláha se nedostane ke kořenu. Já nechci, aby tady něco kvetlo. Pliju jim na to. No tak to jsme dva. Neviděli jsme se už někdy někde? Byla jsem vám na svatbě za družičku. Agneša. Mm-hmm. Víš, malička, že družičky jsou můj osud. Sedět takhle celou noc? Nevím. Já dostal rozkaz. Nepotřebuješ naštípat dříví. Umím mi prát? My si totiž musíme prát prádlo sami. Opravdu? Co ještě dovedeš? Později, ne? Sundej si tu pušku a zatop. Hej. A snídaní ti donesu do postele. Polož to dřevo a jdi na dvůr. Hm? Tak dělej. Jsi milý. Ale hlídej mě radši zvenku. Úkol zatím nesplněn. Kde jste se to válel? Promiňte, pane komisaři. Byl jsem nucen přenocovat v králíkárně. Tak mi sem pošlete, fešáku. Tak, pojďte mi to sem podepsat. Prosím, že jste převzala všechny jeho věci. Jak dlouho ho tady budete trápit? Že bychom ho tady trápili, to se vůbec nedá říct. Pan Roža k nám přišel dobrovolně a má všechny možné výsady. Velice nám totiž pomáhá. Nesmí vytrhávat staré stromy, jenom ty mladší keříky. Děda měl to samý. Co? A ještě stačil babičce postřelit 3 její milence. Svojí 4. babičce. Agnešo. Je to statný chlap. Každá by ho chtěla mít. Rožu. Teď bude mít ale 3 roky velmi zúžený výběr. Róža. Dokonce jsem slyšel, že se zajímal o vězeňský sňatek. Ne, tomu samozřejmě nepovolí. Váš balík. Myslím, že budu občas také hodný, pane komisaři. To nejde, doktore. Jeden musí být vždycky zlý. Kam jdeš? Hlídat už je čas. Co
bude pršet. A za to. Nemám ráda v posteli zimu. Nebude. Váš příkaz splněn, pane komisaři. Několikrát. A už jste vymyslel, jaký sem dostanete? Bude mi tady prát. Řekl jsem mi, že máme zakázáno nosit prádlo a uniformy ven, že by toho mohl někdo zneužít. Ukrást. Chytré, moudré. Tak zítra perete. A bude to všechno živé, přirozené. Bude to živé a přirozené, pane komisaři. Odkud? Co se to tam dole děje? Řekla mu, že má venku mladšího. Když nám ji neuškrtí, počítejte s ní i nadále jako se spolupracovnicí. Tak zítra, doktore. Já opravdu nevím, co mám s vámi dělat, Rože. Už i ženské nám tady mlátíte. Řekla mi, že jsem starý a vyšeptali. Na ženské to si troufnete, víte. I tu zahradu vám teď musím zakázat. Vždyť už vám na tom světě nic, ale z hola nic nezbylo, Rože. Ale zbylo, pane komisaři, zbylo. Jediné ale zbylo. Zavřete to okno. Jako já? No, ten si ale uměl vybrat. Nezbylo, Rože. Nezbylo. Chci vypovídat. Stál za vším. Za požárama i za tím vlakem. Všichni ho dobře znáte. Je to hrabě Elmer... Poč! Nikdo! Před soudem Šándoro Róža už raději neopakoval. Hrabě byl totiž členem sněmovny šlechticů. A kompromitovat šlechtice znamenalo kompromitovat sám sebe. Za toto diskrétní zapomenutí dostal potom poměrně mírný trest. Doživotní žalář. Zemřel v šamošujvarské věznici za 6 let poté. Rok po něm umírá v Praze Babinský. Byla to léta na nebevstoupení velkých zbojníků.